jo. Dobrý večer, já nevím, jestli už na mě se něco kouká, tady to už jde, jo. Tak to jo, tak to bude krásný zásad. To poslouchalo všechny ty tvoje. To bude perfektně na tom Facebooku. Dobrý večer, já se jmenuji skautským jménem Sir, jinak se jmenuji Tomáš Jireček, dneska jsem tady v roli moderátora a jindy jsem divadelní improvizátor. Tudíž dnešní beseda bude možná trochu víc interaktivní, než jste si mysleli. Takže jestli jste si mysleli, že budete jenom zalezlí, může být. A zároveň říkám, že bude velká příležitost se s náma nějak potkat nebo povídat hlavně tady s Tomášem. Tomáš Heisler je náš host ze Skautského institutu. Tím dělám takovou reklamu Skautskému institutu, který vznikl i v Litomyšli. Není moc takhle malých měst, který mají tuhle značku nebo tenhle institut doma, ale to myšlo už jo. Můžu za to kluci z Třasákovi, tak děkujeme, že to takhle pěkně tvoříte. Tak. Tomáš Heisler přijel z Olomouce, ale předtím do Olomouce jel z Prahy, z Modřan. O Tomášovi se ví, že umí psát a napsal několik knih. Poslední se jmenuje Dobrý život v konzumní společnosti a je takový tlouštík, který má 600 stránek zhruba. Další se pádlo, něco takového. Tak to se nudíte, nebo nenudíte, je to jako hudný čtení. Ještě dělá takové věci, jako že v Modřanech mají KPZ-ku, což je komunitou podporovaný zemědělství. Je to skupina lidí, která od zemědělce nakoupí víc věcí, a ty se pak třeba zavařujou na zimu nebo tak? Chápu, to můžou se zavařovat, je to způsob, je tady někdo, kdo to nezná? Aby jsme to nevysvětlovali. Je to způsob toho, jak si získat jídlo pro městský lidi, kteří si ho neumějí sami vypěstovat. Pokud nechcete kupovat průmyslově vyrobený potraviny v supermarketu. Mm-hmm. Takže v naší podobě je to symbioza asi 70 modřanských rodin s x různýma dodavatelema. Máme tam zelináře, mlíko, med, víno, záchodový papír. A vlastně je to taková dneska už sousedská komunita, kde těch zhruba 70-80 rodin, ani nevím, že lidi přicházejí, vycházejí, tak si různě sousedsky pomáhá. U nás to není tak jednoduchý jako tady u vás, že vy jste v dochozí vzdálenosti tady, nebo aspoň kdo jste v Litomyšli, že jo. My to máme vzdálenější a tak jedeme hodně přes takový jako software, se domlouváme a scházení je prostě složitější trošku. KPZ. Dobrý den. Ještě se o Tomášovi dá říct, že je v PeopleComu, což je nakladatelství, jako těto na jejich knížky přinášejí do Čech pro mě jako hodně zajímavou literaturu a hybatelem, takovým zakladatelem svobody v práci, což byl boom velký před 10 lety. Vlastně mám pocit, že jsem se i s Tomášem nějakým způsobem potkal taky, jako první. Takhle by to stačilo tě představit, nebo ještě si myslíš, že něco? Ne. Zhruba tak. A jezdí na takovéhle besedy a povídá si o různých věcech. Dneska, jo, a protože to je beseda a chci, aby jsme si povídali spolu. A vždycky povídat si s lidma jde, když ty lidi dobře znáte, jo? Když je to jako nějaký hezký, bezpečný prostor. Tak já bych udělal takovou jako hodně rychlou seznamovačku, ať se všichni známe, ať se nebojíte ptát, prosím vás, jo. Já za chvilku řeknu teď a vy řeknete všichni svoje jméno a tím se budeme znát. Jo? Zní to jako trošku, no dobrý den, pojďte ještě dál. Dobrý den. Teď budeme hrát seznamovačku, tak ať to stihnete. Na pozdní příchod. V pohodě, sotva začínáme. Takže je to takhle, jo. Zkuste si teda vzpomenout na svý jméno. A já teď řeknu 3, 2, 1, teď a jdeme na to, jo. 3, 2, 1, teď. Tomáš. Krásný 20%. Myslím, že jsem nechytil právě tamhle paní, protože trošku dál, když se to zpátíme ještě jednou kvůli ní, ať víme prostě, že se všichni dobře známe. Tak ještě jednou, 3, 2, 1, ty. Tomáš! Tak už se známe, o to školí. Ale může se zdát,
že když se takhle kouknete, že si nejste úplně jistý, že znáte úplně všechny, tak teďkon si dáme úplně mikročas na to, kdybyste mohli vybrat dva lidi, který neznáte, zajít za ním a podat jim ruku, říct jim své jméno a dát nějaký kompliment, jako něco hezkého jim říct. Je to srozumitelný zadání, lidi přeštějí oči, že je to, ale takhle to je úplně jednoduchý, prostě za někým přijdete a řeknete, já jsem Tomáš Nemusir a hezký brýle, nebo něco, no, tak jdeme na to, pojďte. Dobrý den, já jsem Šárka, kde ta debata, tak se nebojte prostě nějakým způsobem ptát, jo? Vtažení do diskuze, protože tvoříme nějakou tady společnou komunitu a vaše otázky jsou vítané. Co dneska vlastně jako hodně chceme, tak chceme zvídavost, otevřenost, chtít věcem rozumět, ptát se, šťourat, divit se, dumat. Něco takového, o co moc nestojíme, tak je takový to jako, ty to máš takhle a já to mám takhle, takže pokud ucítíte, že to máte, tak je to dobrý pocit, klidně ho sdílejme, ale vlastně by bylo fajn, kdybychom nezůstali jenom v těchto zákopových válkách, spíš jako, že já to mám, ty to máš, řekni víc, ať tomu rozumím, proč to máš takhle. Tak tohle by nás dneska nějakým způsobem zajímalo. A my se budeme bavit o takových třech oblastech, tak to jenom rychle představím a potom už do toho vlítnem. Ta kniha se jmenuje Dobrý život, tak bychom trochu otevřeli téma dobrýho života. Potom, protože to je v rámci Skautského institutu, tak je potřeba se dotknout ještě skautského bodu 6. skautského zákona, který zní, skaut je ochráncem přírody a cenných výtvorů lidských. K tomu to budeme nějakým způsobem směřovat. A poslední hezká věc je, tady to až pojmenujeme, tak v kontextu toho nám vylezou nějaký témata, možná o kterých se dneska nemluví, a mělo by, aby jsme mohli žít dobrý život a věnovali se těmhle lidským cenným výtvorům a přírodě. Tak, tady se ještě pěkně usazují lidi. Jsou tady když tak taky nějaký volné židičky, který se tady možná využít, anebo nový přibývají. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Pojďte dám. Tak jo. Můžu já tě ještě třeba doplnit? Já jsem si taky to přijel s takovou velikou myšlenkovou mapou. Já jsem si taky jednou dělal. Já jsem tady po třetí na takovémhle povídání a poprvé bez prezentace, že jsem tady dvakrát něco prezentoval a pak jsme si povídali. Tak teď jsem přijel jen jako s povídáním, tak jsem si tady nakreslil, co by byly témata, které mě by bavily, tak jsem chtěl nabídnout, kdyby taky někoho bavili. Tom říká, že on je improvizační, já jsem spíš přípravný, já jsem takový jako nepohotový člověk. A v té tlusté knížce, co ho tady zmiňuje Tomáš, já jsem ležel 5 let a to vlastně jsem většinu času jsem strávil rešerší našeho ekonomického systému, který v postkomunistických zemích se nesmí nazývat. Je to jako s Voldemortem, myslím, to jméno se nesmělo používat, ne? Že to byl Voldemort. Tak kapitalismus se taky vlastně nesmí říkat, stejně jako třeba Marx. Jsou různý slova, které vlastně jsou různě zavirovaný. Ale postkapitalismus a ekonomické alternativy je jedno z takových mých velikých témat. To mě jako vybaví, kdyby to někoho bavilo. Pak teďka bavili jsme se s Tomem, jak jsme teďka v době té války, tady jí máme za rohem, tak já mám dojem, že nikdy kecám, ale dlouho nebyla tak dobře vidět propaganda.
PR, vytváření souhlasu a vůbec to, jak skutečná je skutečnost, jestli vůbec je skutečná. Já jsem z rodiny, kde hlavním komunikačním nástrojem jsou domněnky a máme vlastně takový jako multigenerační nedorozumění, sourozeneckou nenávist, takže to je jedno z mých takových vlastně letitých témat, kde já jsem se snažil vlastně přijít na to, jaká je podstata mezilidské komunikace, která vede k porozumění. Nejenom k tomu, aby jsme si řekli pravdu, já pravdu a vypravdu a nějak se jako, jak se to tady ukazoval, ale aby jsme si opravdu porozuměli. Tak to by mě taky bavilo, kdyby někoho bavilo. A pak moje asi nejsrdečnější téma, co mě provází leta, je budoucnost práce a budoucnost podnikání. Má-li nějaká být. Lokálnost a lokalizace, to by mě bavilo hodně, protože jsem v Litomyšli a vy tady žijete hodně. Tam, kde bydlíte. To už vím za tu dobu. A já jsem teda původně z Lanškrouna, padlo to tady. Ne? Takže já jsem vlastně krajan a včera jsem přijel z Český Třebový, kde jsou mý bratranci a kde byla moje babička, takže já jsem v Český Třebový byl pečený, vařený. A tady je nějaká, jmenuje se to Pazucha tady nad váma, Česká Třebová Pazucha, tak vlastně já nevím ani kolik mi bylo, tak když se jelo do Litomyšle, tak se jelo přes tu Pazuchu. Tak, že mám pocit, že vy jste si ten místní život tady do velké míry udrželi, že já jdu po náměstí a lidi se, že známe se sebou. U Evy bydlím, tak jít s Evou po náměstí znamená ahoj, jak se máš, ahoj. A vlastně si všude dojdete. Vy tady máte vlastně spoustu toho, co potřebujete. Všechno základní, co potřebujete, tak máte dostupný fyzicky. Nevím, jestli jako ekonomicky pro každýho, ale fyzicky se k tomu dostanete. Tak tohle je moje obrovský téma. Dá se to mít. A pak subtéma toho je, jak se dostat zpátky k jídlu. Pro koho z vás je důležité jídlo, jako pro mě, od průmyslově zpracovaných potravin. Já jsem si před lety všiml, možná jsem si taky všiml, že jste v supermarketu, což je to hlavní místo, kde my dneska získáváme jídlo, a máte často pocit, že jste vegan, který si má vybrat mezi hovězím a vepřovým, že vlastně si nemůžete vybrat, pokud chcete opravdový jídlo. To znamená bez chemických přísad, bez potenciálně toxických obalů, nechcete novozélandskou cibuli, ale chcete nějakou místní třeba, tak to tam většinou není. A pak mě baví školní reforma, vzdělávací reforma. 9 let jsem dobrovolničil v základní škole mých dětí a pomáhám tady s nějakýma jako školníma věcma v naší zemi různým jako neziskovkám. Tak to by mě taky když tak bavilo, tak jenom takhle nadhazuju. Nad rámec toho, co vzejde tady z tomových cvičení. Jo. Když je to končíme? Ne, to neříkám, že bychom měli probrat, jenom jako, že tyhle věci mi bavili, že... Všechno za 3 dny, sloužíme. A nejvíc by mě jakoby potěšilo, protože já jsem v té dystopii, mě není dobře, tak jako by slyšet příběhy místního života, na to já se teda těším, proto myslím. To je, myslím, že důvod, proč jsem přijel za váma. Protože ten místní život tady jako plyne pěkně, aspoň z pohledu takhle návštěvníka, který tady když jsem jednou za uherský rok zavítal. Ale přijde mi, že Litomyšl není obehnaná těma hangárama a tak jako typický český město, kde se dějí tady lidi jenom v autech. Tak jako v mým rodním Lanškrouně, když přijdete, tak Kaufland, Lidl, Penny, Albert, jak byla dřív ta Tesla, tak tam jsou teďka takový ty jako AVX a ty různý jiný montovničky a teď všichni v tom mrňavém městě, kde my jsme dřív vždycky chodili pěšky, úplně normálně. Tak jenom auta. A jestli jste v Lanškrouně byli někdy posledních 5-10 let, tak všimli jste si, když se jde třeba od nádraží do města, tak se zrušily ty přechody, aby se nebrzdila vlastně automobilová doprava. Všimli jste si toho? Tam je vlastně kruháč a nejsou tam přechody. Oni vlastně, řidiči to respektují, že tam jako budou chodit lidi, ale nejsou tam namalovaný přechody, až vlastně do takovýhle absurdity vlastně to je možný dohnat. A automobilismus je taky vlastně jako je další téma. My jsme prodali auto koncem 2018 a fungujeme vlastně, jako jezdíme jenom veřejnou dopravou. Já o tom píšu takový seriál a je mi někdy jako dopláčeno, když se mám dostat z obce A do obce B a ujede mi poslední autobus. Včera večer, když jsem sem jel, tak jsem měl 12 minut na přestup z Olomouce
Typický zpoždění je 15 až 30 minut, takže jsem měl telefonní číslo od dispečera na řidiče. To jsem nevěděl, říkal, že vlastně mi to hodně funguje, že když je to třeba 5-10 minut, že oni na mě počkají. A že je to pak strašně jako komodní v tom autobuse, že jako lidi jsou rádi, že jsem už přišel, jako na mě čekat. Že mám jako krásný zážitky zas, ale pak, já nevím, jedu do Čenkovic třeba a teď mi ujede poslední páteční autobus a další jde v pondělí, tak jo. Nebo jezdím na tyhle ty besedy, měl jsem jet do Šluknovského výběžku a teď jak to je hodně, tak si to sázím do kalendáře a když přijde čas, tak si jako jedu logistiku a teď já jsem zjistil, že by mi to trvalo 3 dny ta doprava tam. A říkal, jak se nezlobte, já nepřijedu. A musel někdo vzít autem. Tak vlastně v souvislosti automobilismu je taky vlastně jako jakoby další téma, kdyby někoho bavilo. Je toho vlastně jako teďko se toho hodně nastaralo a přemýšlím, jak to teďko udělat, aby se vytáhl nějaký králík z klobouku. A možná, že bych začal vlastně od toho, co to pro vás znamená dobrý život a možná, že se díky tomu povede se dotknout nějakých témat dál. Tak zkuste, teď vás poprosím dát si takovou půl minutku na to, co to je pro vás dobrý život a jak ho poznáte, nebo podle čeho poznáváte, že teď dobře žijete. Co jsou ty, říkají, ekonomové indikátory, že? Jo. Přemýšlím, ale já mám v hlavě něco jiného, když třeba diskutovat. Vy jste, pane Heisle, nešel přes náměstí určitě, protože tam je to je plný... Ne, tady v Litomyšlíně to je plný aut. To je, je. No, je, to jako, je strašný. Jako v Česku je zaautováno a žamba. No, no. Víte, kolik je u nás aut v Česku? No, tak 3x víc než lidí. To podle oficiálních statistik minimálně ne, je 6 milionů. No. Ale i 6 milionů registrovaných aut na 10 milionů obyvatel je jako, no, jako dost jako. A zajímavý je stoupnout si k typický silnici a čárkovat si auta, kde je víc než jeden člověk. Mm. Ale logicky to není nic, jako že by byli ty lidi blbí. Ono to má nějaký svý systémový důsledky, že veřejná doprava, já nevím, vy jste, já nevím, možná pamatujete ještě funkční veřejnou dopravu, jako já. No, tak dneska velká část obyvatel naší země musí mít auto, aby se dopravila do práce za základníma potřebama, zajet si na nákup a dopravit děti za vzděláním. Prostě musíte, protože máte v obci jeden bus nebo dva, nebo vlastně to úplně nenavazuje. A to je něco, o čem vlastně se vůbec nebavíme. Ta diskuze tady není, protože naše ekonomika stojí na automobilovém průmyslu. Mraky z nás tam jsou zaměstnaní, že je to vlastně jako něco, o čem by se mluvit nemělo, protože bychom to tím ohrozili. No. Ale to není dobrý život, sedět v autě a dojíždět někam od pondělí do pátku a pak utíkat na víkend zase autem, abych dohnal život. To není dobrý život. To je dojíždění za životem. To je taková už první věc, ten automobilismus, o čem se nebaví, vlastně o čem se nemluví. To se pěkně pojmenovává hezky, to možná vytáhneme potom ještě nějak víc, za chvilku. Říkám si, jestli máte ještě něco v hlavě, co by vás bavilo, co bychom měli víc rozpovídat, nebo ještě to vrátím zpátky k tomu, co to je pro vás dobrý život a jak ho poznáte. Já jsem tady asi nejstarší, ale dobrý život je pro mě to, že jsem tady v 70. roce maturoval na dvou školách. Celý život jsem se sem vracel, jsem tady z Boskovic 55 km. A po pár letech jsem se rozhodl, že se sem vrátím a bydlím tady už 3 roky. A mně se Litomyšl líbí, líbí se mi i samospráva, líbí se mi i ta angažovanost občanů. Tohle to se mi strašně líbí, proto jsem sem přišel, jo. Vás neznám a skauty samozřejmě miluju, ale já bych nahodil úplně konkrétní téma. Proč se mi tady nelíbí? Mně se nelíbí to, že tady v tom krásném areálu jsou smluvně na několik roku implantovaný, jak se to řekne?
Prostě jsou tady tyhle ty zrůdy, jo, pastori. Prosím vás, já jsem mluvil i se starostou mladým Brýdlem, já jsem Brýdlovec. A jsem vděčný tomu, že ti lidé, pan Brýdl Mirek, tady udělali to, co udělali. Ale teď se mi nelíbí, že tady málo funguje přímá demokracie, že lidé jednak nechtějí, ale i nemají možnost říct, tak dobře. Já nevím, jestli se to líbí těm lidem nebo nelíbí. Já co si mluvím, tak se mi to nelíbí, tak se to většině nelíbí. Ty pastoví sedačky, tamhle jdete dotaz. Proč, když je tady teda nějaká smlouva a nemůže kraj opustit tu smlouvu a musí tady ty hrůzy být ještě několik roků, proč se nevytvoří prostor lidem, aby si řekli, líbí se vám to, nelíbí, a aby během toho času, kdy běží ta smlouva, kde to je nevratný údajně, proč ti lidi nevytvoří nějaký tlak a neřeknou, my to nechceme a dejte sem něco jiného. To myslíš na to reagovat teď? Nějakým způsobem? Mm. Ne, nevěděl bych já. Zaznělo díky. Mně to přijde takový, já vlastně o tom nic nevím a přijde mi to, plast je plast, ale takový jako relativní hodně, že si myslím, že to může se někomu líbit třeba, ale nic o tom nevím. Demokracie je o tom, aby si lidi řekli a většina byla poslechnutá, ale tady ten... No, ale my nežijeme přeci v demokracii. No, nežijeme. No. A to mě trápí. Ono se to tak jmenuje, ale... To mě trápí i vtedy to myšlí, že to nefunguje. Hmm. To... A nebo má... Chápu. Já myslím, že teda bylo spousta hlasů proti. To, co vy říkáte, že se objevuje v Lili, jako já myslím, že hodně lidí s tím nesouhlasí. A že jako se můžou projevit ten svůj názor. Jako nejste určitě první, kdo to říká, jako já myslím, že to říká spousta lidí. Ta diskuze na Facebooku je, ale... Tak na Facebooku ale je, možná třeba i v té Lili určitě to kolikrát zaznělo v článcích. Ale to zaznělo, ale... Není to nějaký tabu, si myslím. Ale já bych si představoval... Já to trošku nastavím teďko. Mám pocit, že jsme hodně u lokálního tématu a že to máš... Ale jako co chcete řešit v sousedním vesnici, když bydlíme tady? Jo. Zároveň máme se na to, co můžeme změnit. Rozumím, ale myslím si, že to patří nám. Tohle patří prostě k politikům tady na městě, jo? To je občanská společnost. Politici jenom nám nastavují... Jo, já prostě... vlastně nechci jít vůbec v diskuze, vlastně to chci úplně uzavřít. Chci se zeptat, máte někdo ještě něco, co se týká dobrýho života? Jak vy ho poznáte? Podle čeho vy, co to je pro vás dobrý život? Já bych se hlavně řekla, že je to pro každého něco jiného, že jo, jako když prostě tady Tomáš řekne, tohle není dobrý život, tak já už si říkám, jako pro někoho možná jako je jediný autem jako fajn, jo, jako si říkám, že už jako by bylo pro mě docela silný konstatování, jakoby já si myslím, že je to nějaký mix obecně zdraví, asi, potom je to nějaký mix nějakého jako minimálního materiálního zabezpečení, který prostě jakoby vyloženě dovoluje tomu člověku žít nějaký minimální komfort. Teď nemyslím být úplně bohatý, jo, ale prostě vyloženě jako nemít na rohlík je prostě problém. A potom prostě je to nějaký vztahy, jo, a ty vztahy jsou na spoustě jako různých úrovních. To můžou být prostě vztahy v rodině, vztahy ve škole, vztahy v práci s nadřízenými a tak dále. Takže prostě mix tady těch věcí. A každý ho má jiný. Samozřejmě, že ten, kdo je zdravý, tak pro něho to zdraví jako úplně jako v tom gastro, v těch potřeb tak vysoký není, protože si neuvědomuje, že jako je důležitý. Že jo? A naopak, jako pokud prostě někdo je opravdu velmi nemocný, tak asi jako to, že zrovna teďka se nevidí se svým kamarádem, pro něho až se tak důležitý není. Jo. Je zdravý zabezpečení vztahy za vás. Takhle, bez vás. Díky. Máte tu ještě někdo jinak, nebo byste to doplnil? Jo, ale s tím, že to opravdu pro každého jinak jasně. V tom hranici nasypaný, jo, za ty tři různý barevní nějaký písky. Jasně. Jak to máte vy ostatní? Já bych snad možná ještě dodal,
takový mít dost volného času pro to, aby jsme mohli vlastně jít za tím jako nehmatatelným, nějaká kultura, literatura. A jako vystánutý na volný čas. Jo. Mě je tam důležitý být v souladu sám se sebou a s tím, co činím. Já tam mám do tří hesel. Spravedlnost, pokoj a radost. Spravedlnost vůči prostředí, maximálně možno vůči okolí, pokoj sobě samým, ale i s těma nejbližšíma. A prostě aspoň zrníčko radosti v tom, co žiju. Bezva. Díky. Ještě někdo se chce něco tak říct? Já bych řekl asi dělat práci, která jako nás baví a naplňuje. Kde jako nejdem proti něčemu, že máme tam nějaký černý svědomí s něčím nebo tak. A hodně teda pro mě ta lokálnost, to, že žiju tady, v tom místě. Já bych tak dobrý život je nebýt ve válce. A ještě se zeptám podle, jestli na sobě umíte nějak poznat, že žijete dobrý život. Podle čeho to měříte? Teď jsem dobře, teď jsem špatně. Jestli se to dá. Dá. Že jo? Dá? Teda byste nám neslyšela, nezlobila. Podle určitých kritérií se to dá. Já jsem teda dobrý život, když prohlásím, tohle není dobrý život, nebo tohle je dobrý život, tak mluvím o filozofické kategorii, ne o vlastně subjektivním vnímání, který máme každý jiný, přesně. Aha. Že někoho může bavit jezdit autem, ano, ano. Já mluvím o vlastně, i v té tlusté knížce jsem to vlastně rozpracoval jako filozofickou kategorii. A mohlo bys tohle teďko nějakým způsobem vysvětlit jednak tu filozofickou kategorii a jak to poznáváš ty? Já bych zkusil možná tady vytáhat slova, co jsem si zapsal od vás, protože ono to tady padlo. Já jsem sáhl po Aristotelovi, což vlastně v naší tradici máme, který dobrý život definuje jako život v souladu se svým vnitřním nastavením a univerzálně stanovenými ctnostmi. Kdy ten život trávíte tvorbou něčeho, co je pro druhé užitečné, v obklopení blízkých lidí. A to tady všechno padlo. Padlo tady v souladu, vy jste říkala. Takže já to, že žiju dobrý život, cítím především v břiše, ale cítím to vlastně celým tělem, že jsem správně. Někdy mě bolí břicho a vím, že jsem blbě. Že jsem s nesprávnýma lidma, v nesprávný práci, v nesprávný situaci a naopak. Takže to si myslím, že je vlastně univerzální měřítko každého z nás, pokud jsme alespoň trošku napojeni na sebe, na své emoce. Tak mám pocit, že jako v autě jsou kontrolky na přístrojové desce, tak já to mám hodně břicho, někdo prostě má klupy, někdo tady, někdo v podbříšku, máme to různě v tom těle, ale to tělo nám hlásí, jestli je to fajn nebo ne. Padlo tady slovo radost, to si myslím, že je podstatný a je potřeba zmínit, že poněvadž žijeme v konzumní společnosti, tak máme, a prosím teda, možná navážu trošku na to, co říkal v úvodu, snažte se mi prosím rozumět, ne se mnou souhlasit, když budu, protože já mluvím hodně černobíle občas, tak když budete mít pocit, co to kecá, tak zkuste to nějak, ten pocit odhodit a zkuste ještě chvíli poslouchat, nebo do toho skočit, nebo něco říct, aby jsme si to vyjasnili. A aby to nebylo jako na Facebooku, kde vlastně na sebe házíme ty pravdy a z čehož já jsem unavený teďka po covidu hrozně a proto tak jako se těším na ty besedy, protože tam mám pocit, že ta možnost porozumět si je úplně jiná, než to, když tam píšem ty rychlý komentáře. Tak chci říct jenom, že existují dvě kvality, které máme mnozí z nás popletený, protože žijeme v konzumní společnosti,
Jednou kvalitou je právě ta zmiňovaná radost, což je moje definice, dlouhodobě kultivovaný pocit, který přichází právě z toho, že tvoříte něco smysluplného v obklopení blízkých lidí. Jak Freud říkal, že ke štěstí potřebujete dvě věci, Leben und Arbeiten. Potřebujete blízkost, potřebujete někam patřit, potřebujete být obklopený blízkýma lidma, potřebujete komunikaci, doteky. Vidíte to na malinkých dětech, co potřebujeme. Tam myslím, že to je vidět. A potom potřebujeme pracovat v původním smyslu tohohle slova. Práce je základní lidská potřeba, ale prací já v tomhle smyslu míním ne to, že si vydělávám na složenky, jak dneska většina z nás chápe práci. Slyšeli jste takový ty věty, hledám práci, jsem bez práce, nevíš o nějaký práci. To je vlastně nesmysl, protože cokoliv vede k výsledku je práce. Zaměstnání, nebo to, co nám zajišťuje složenky, je vlastně podmnožina. A zaměstnání, nebo to, co nám přináší peníze, je forma obživy a práce je základní lidská potřeba. Práce ve smyslu tvorby něčeho užitečného, protože jsme společenský tvor, tak užiteční věci považujeme za smysluplný, nebo naše tělo to vnímá, jakože tam je něco vyššího. Tak to je vlastně základ radosti. Radovánky, znáte to slovo, je synonymem potěšení. To znamená, to je takový to rychlý. Kavčo, pokec, nová kabelka, sex, Facebook, cigáro, kdo kouří, panák. Rychle mě to vlastně pozbudí a rychle to odejde. A je to návykový. Ale je to rychlý. Má to svůj význam v životě, radost. Ale blbý je, když si to člověk začne plíst a vlastně místo radosti se začne hnát za radovánkama. A potíž v konzumní společnosti je, že nám jsou radovánky prodávány jako radost. Zkuste si všímat billboardů nebo marketingový komunikace firem, jak často tam je. Udělejte si radost. Přijďte k nám do McDonald's si koupit náš nový donut. Nebo, jo, no, nebo zrůd, já nevím, jestli to tady máte. Udělejte si, přijďte si vyzvednout radost. Výdejně radosti, to je takový nějaký oblečení prodávání nebo co. No. Mně přijde tohle, že je dobrý život třeba, jak se dřív dralo peří. Jo, ženský se bavili, tak se dralo peří to, nebo si něco. Nebo chlapi sekali trávu a u toho se vlastně jako breventilo. Nebo stavěli dům a povídalo se. Že vlastně lidi tvořili něco smysluplného a u toho vlastně něco vznikalo. Přijde mi dobrý život na, ne na té individuální, ale na té společenské úrovni, je to, co mám možnost tady vidět, a hlavně v životě Evy, kterou trošku znám, že vlastně je tady infrastruktura, kdy vy narážíte do těch sousedů, vyloženě do nich narazíte a musíte si něco říct a vlastně si už po tom čase, protože vznikají vazby, chcete i říct, chcete spolu trávit čas. Myslím, že tohle jsou takový jako obrazy dobrýho života, kdy vlastně se schází lidi, kteří se znají a je to vlastně jenom záminka pro to, aby se viděli. To je ten důvod, proč sem přijít, ne? Jako být vlastně spolu. A je mi trošku rozumět. A v té knížce 1, 2, 3, 4, 5, tam jsem popsal, já to vždycky zapomenu, ale je tam popsaných 10 vlastně kvalit dobrýho života, nebo noh opěrných, na kterých dobrý život stojí. A nebýt ve válce, jak tady padlo, tak pocit bezpečí je vlastně elementární základ, který potřebujete pro to, abyste mohli žít dobrý život. Zdraví, respekt je strašně důležitý. Respekt není souhlas, ale respekt je to, že ostatní vás vnímají. Pokud jste tady někdo součástí nějaký menšiny, tak jste jistě zažili despekt. Dneska už asi ne gejové, ale gejové v 70. ano. Romové v naší kultuře. Já nevím, kdo ještě. Já jsem byl nemocný se srdcem jako děcko a byl jsem v Poděbradech vlastně 2 měsíce v lázních a tam vlastně statusový symbol byla jizva. Vlastně všechny děti měly jako rozřízlej hrudní koš nebo měli díru tady a my jsme byli asi 3, kdo jsme neměli jizvu. Totální despekt. Nemáš, jsi prostě tady kde dole. A rozumíte mi, co je respekt. Respekt není souhlas a je to jedna z důležitých věcí. Osobní svoboda, možnost si rozhodovat o nějaký míře svýho života.
kontakt s přírodou, soulad s přírodou, mít možnost být součástí přírody, čistý přírody, skutečný přírody. Pak to tady padalo, ty vztahy. Vztahy jste říkali, že jo, líben, narvajten, prostě ta blízkost, to, že vlastně jsem obklopený svýma blízkýma lidma. Zaujalo mě, teď jsem koukal nedávno v České republice, kde je 10 milionů obyvatel, 4,5 milionu domácností, průměrná velikost je 2,1. Máme tu 1,45 milionů single domácností. Z toho polovina penzisti, nebo víc než polovina jsou penzisti. Aspekt blízkosti, osamělost, obrovská osamělost je vlastně epidemická v konzumní společnosti, což je pro konzumní systém důležitý, protože čím osamělejší jsme, tím víc kupujeme, tím víc čumíme na Facebook, tím víc konzumujeme, tím víc je to. Proto je strašně důležitý se potkávat a propojovat, protože pak nepotřebujeme nakupovat blbosti, které nepotřebujeme. Víte, jak říkal Tyler Durden, že žijeme tak, že chodíme do práce, kterou nesnášíme, aby jsme si koupili krámy, které nepotřebujeme, a tím se vyrovnali lidem, který nemusíme. Tak o co líp se propojíme, o co strašně důležitá, jak já říkal, je ta lokalizace. Protože když máte možnost si dojít za svýma základníma potřebama, pokud nemusíte vlízt do auta, pokud do auta můžete vlízt jenom pokud opravdu chcete, to je veliký rozdíl, že auto je skvělý nástroj, ale blbý je, když jsem nucený do toho každý den vlízt, jenom proto, abych si zajel prostě pro jídlo, abych dojel do práce, abych dovez děcka někde za vzděláním. Už mluvím moc, jo, dlouho. Poslední aspekt je radostné nic nedělání. To znamená, kromě té tvorby, která je užitečná pro ostatní, je důležitý, aby jsme měli každý v životě i nějakou míru nic nedělání. Což je v naší workoholické společnosti taky dost jako problém, nebo nevím, kdo umíte nic nedělat. Kdo umíte fakt spočinout a jenom tak být. V mý rodině se vždycky říkalo, ty nemůžeš jen tak sedět. Co? Když si aspoň číst nebo něco, no? Čili pohyb, musíš něco dělat, musíme něco dělat, pojďte něco dělat. Tak čím méně tohle umíme, tak tím víc je to taky, že jo, tak to víte, že jo, že čím ve větším tempu jedem, tak tím méně nám ty věci dojdou, protože oni jdou a my když běžíme, tak nám to nedojde. A o to snáž jsme pak manipulovatelní. Tak je mi teďka líp rozumět, že neodmítám jiné formy dobrého života, jen mám určitou svoji definici, kterou nikomu nervu, ale tak nějak jako sedí. A to, co se žije dneska v České republice ve většině míst, není prostě dobrý život. Já dobrý život vidím, když přejedu Alpy a jsem někde od Portugalska přes vlastně až po Vladivostok. A když jedu někde do nějakých, jak se říká, zemí globálního jihu, tak tam vidím dobrý život. Že jsem byl teďka vlastně nedávno v Portugalsku, v únoru v Jordánsku a v lednu v jižní Itálii a vlastně v jakýmkoliv malým městečku jste, tak máte pocit, že to je Litomyšl, ale bez aut. A bez těch hangárů na kraji, že už je tady taky máte byla, že jo, buduje se teďka ten Lidl. A taky tam nevidím úplně tyhle ty veliký zaměstnavatele, já nevím, jestli tady máte nějaký podnik. Byl jsem teď ve Vlašimi, nevím, jestli to městečko znáte, u Benešova. Taky krásný vlastně malý krámky, jsem to tam fotil, úplně jsem se jako natchnul. A oni pak řekli, no ale máme tady zbrojařskou firmu. 2,5 tisíce vlastně zaměstnaneckých míst a spousta lidí vlastně, jakože místo toho, aby si pěšky došli do nějaký jako svý přirozený práce, tak dojíždí do toho zaměstnání a tam něco jako hákujou. Otevřem kyslík? Zíváte? No, nebo si nedělej stát. Kdyby někomu chyběl kyslík nebo cokoliv, tak říkajte. Počkejte, no. Klidně můžeme otevřít ještě. Ještě okno nějaký, fajnky, děkuju. Tak já končím nějak na vaše, jo. Jo. Hele, já mám pocit, že tuhle definici vlastně od tebe jsem už slyšel několikrát, nebo i četl. Ale říkám si, jak je ten tvůj život dobrý. Víš, jako vstáhnu to ještě k tobě. Podle čeho ty, jako Tomáš, ne, jako spisovatel, poznáváš, jako teď žiju dobře, nebo teď se mám dobře, nebo teď jo. Mám věci, které jsou dobrý, nebo vlastně co ve svém životě dělá, že to je ten dobrý život. Zajímá to někoho? Jo. Tak já pocházím z toho Lanškrouna, kde cítím svoje kořeny, i když
po roce 45, když se vyhnali Němci, tak moje rodina tam nějak přišla, ale Horní Čermá se to jmenuje, jestli víte, kde je ta obec, tak tam vlastně žila vlastně několik generací mých předků. To je jakoby jeden důležitý fakt. Já jsem v 18. odešel pryč, jako mnozí z nás prostě, a našel jsem si paní z Prahy, založili jsme rodinu a vlastně dneska žiju na jihu Prahy. No. Takže tam patřím, 9. rok někde nějak se pokouším zakořenit, přestěhovali jsme se tam, kde dneska žijeme kvůli škole mých dětí, což je státní Montessori škola, vlastně jako úžasná instituce. A žiju vlastně v takovým pseudoluxusním nocležním ghetu pro pražskou kancelářskou sílu, odkud vlastně od pondělí do pátku odjíždí šňůr automobilů a večer se zase vracej. A na tom sídlišti zůstávají matky na mateřské samotce a nás párky pracujeme z domova. Takže to je můj jako kontext. A my pracujeme z domova, vlastně s Petra se jmenuje moje manželka, děti jsou Valerie, Valentína, že to náhodou zmíním, ještě máme v domácnosti Halušku, to je Fenka, 8letá. A v tomhletom kontextu, když jsme se tam nastěhovali, jak já jsem se nastěhoval vyhládlej po lidech, a nastěhovali jsme se první do našeho baráku s tím, že jsme byli třetí dům na tom sídlišti, dneska těch domů tam jsou miliony. A jak jsem byl vyhládlej, po tom, co jsme se dvakrát pokusili založit co-housingovou skupinu. Víte co-housing? Řekni víc. Ze 70. let dánský vynález, který kombinuje ideál z minulosti s ideálem ze současnosti, kdy máte vlastně, může to být v domě. V domě by to bylo tak, že má každý svůj soukromý byt a pak je tam nějaký společný byt. A nebo to můžou být domy, kdy má každý svůj soukromý prostor, kde si může být jak chce a nikdo mu tam neleze. A pak je nějaký common house, kde se může, podle nějakých pravidel se tam něco děje. Společně se vaří, dějou se tam tyhle ty věci, to něco jako takovýhle prostor a je společně pro tu naší vlastně komunitu. A může tam být hromada sdílení, tak jak si to ty lidi dohodnou. Tak tohle jsem si dvakrát pokusil založit, úplně blbě. Dneska, jestli to dneska sledujete, tak vznikají dvě ekovesnice a vypadá to, že vzniknou, jestli víte. Země jsou znění a pak je Della Flora bývalá. Kdyby to někdo chtěl, tak můžu poslat pak odkazy. Mám pocit, že se to začíná už klubat, tato forma. Ale nic, my jsme se nastěhovali prostě do toho developerského projektu kvůli škole a já vyhládlej, myslel jsem si, že všichni o to budou stát, protože do paneláku se přeci nebudete stěhovat, kdybyste se chtěli zavřít. Ale stěhujete se do paneláku, protože chcete být blízko lidem, že jo? To je jasný. Takže jsem po každým skočil, říkám, hele, já jsem Tomáš, dobrý den, vidíme tadyhle byt číslo 3 a my se tady prostě musíme znát všichni. 20 bytů, 3 podlažní, relativně malý barák. Pak jsme ty lidi pozvali k nám do bytu, oni si mysleli, že jdou na SV, je? My jsme prostě uspořádali večírek, protože se přeci musíme seznámit, že všichni to sledíme. Pak byla ještě jeden takový večírek a pak už jsme začali chápat, že někteří od nestojí. A pak jsme svolali sousedskou slavnost na ulici, řekli jsme, hele, za barák jenom v tenhle ten termín, přineste prosím vás dvě židle, jednu pro sebe, jednu pro souseda, něco navařte pro sebe a pro souseda a pojďme se vidět. A těma pár na sílu trapnýma krokama se nám tam vlastně podařilo spoustu věcí nakopnout a probudit. Podařilo se nám znovu nakopnout vlastně občanský život v Komořanech. Vlastně starousedlíci založili na základě toho spolek a začala se tam spousta věcí dít. Sousedská slavnost vlastně chytla tradici, protože to jako děje, vlastně dvakrát do roka. Různý blbiny typu sousedský kino a takový nějaký jako věci. A v těch našich domech, kdy vlastně je to opravdu stavěný tak, abyste nemuseli lidi potkat, tak tam vznikly různý jako partičky. A do dneška nám děkujou za to, že jsme to jakoby vykopli. Tak v tomhle já žiju, to je můj kontext. A máme školní děti, Pali už je dneska na gymplu přes kopec, Jina je ještě pořád na té základce. Takže od pondělí do pátku naše děti zmizejí. A my jsme tam s Peťkou klučeme u velkého stolu v obýváku a já se cítím osamělý vlastně leta. Protože mý kolegové jsou různě po Československu a není to teda tak, že bych já vlastně
kolem Evy galerii a vlastně tam někdo chodí, je takový, takový jako komunitní centrum, tohle. Já když jsem dneska zažil, tak se mi tak jako, to je pro mě taky obraz. No ale to je ten jižní život, že jo, tam nemusí dělat tolik, jako my musíme dělat na severu. Že jo, tam stačí dělat, aby vlastně si pokryla složenky, ale vlastně nejde o to, aby jako kumulovala zisk a kupovala konkurenci a budovala chain vlastně poboček. No což je u nás. A dobrý život, já žiju v takovýchhle situacích, mám pocit, nebo když je u nás nějaká sešnost. Peťka, já mám štěstí, že Peťka moje je takovej večírkovej typ a miluje hostit. Dělá teďka na kuchařce, která se jmenuje Hostina, což není kuchařka, ale je to kniha o tom, jak jídlo svádí lidi dohromady. Ona zjistila, že jí nebaví vařit pro mín, než 10 lidí, třeba. A vlastně nebaví žádný knihy, že jo? Takže my jsme jí přinutili, aby vlastně z toho jejího hostění vznikla kniha. Že vlastně, když nebyl covid, tak vlastně u nás byl furt někdo. Takže dneska my jsme vlastně taková pseudokomunita, kdy jsme si tam s jednou rodinou hodně nablízko. To je vlastně jako rodina, že jejich děti mají malé děti, takže ty jsou u nás, nebo když my nemáme auto, tak zase, když potřebujeme zavíst, tak Petka nás zaveze. Jo, pak jsou tam, je tam pár lidí, s kterýma je to takový jako, hele, nemáš vajíčko, nebo sůl, jo, nebo balíčky si bereme třeba všichni jako v tom baráku. Je tam hodně takových věcí nablízko, ale není to, co vidíte v komunitních formách bydlení, že by ty lidi fakt jako sdílíme se kačkou, tak vlastně jako blbosti. Ale vlastně ten developerský projekt, který byl postavený tak, abyste nemuseli potkat svý sousedy, protože vjedete do garáže, mám obrovskou garáž dole, nejsou tam žádný sdílený prostory, úzký hrdlo je sklep, kde můžete potkat souseda, ale jinak vlastně vjedete výtahem a jste doma. Děláme takovou vlastně hezkou věc, máme odpornou panelákovou chodbu, jestli jste někdo, že byli někdy v paneláku. Máme dlouhou, temnou, hnusnou chodbu, kde nechcete být, tak se nám párkrát už podařilo vytáhnout stoly a lavice a každý přines svý jídlo a teď vlastně to je nejvíc. Jakože tam jste s těma a všichni jsou vlastně nadšený, běhají tam psy a děti se tam motají a máme lampičky vyndaný a jsme vlastně na hnusný panelákový chodbě, tak jako tady. Odpověděl jsem. Takže já vlastně ideál je pro mě jiný, než já nežiju dobrý život, řekl bych. Ale Peťka mě nadává, že jsem jako pesimista, že když by se zeptal Peťky na škále 0 až 10, 10 je úplně nejvíc, tak ona ti řekne 9,5, že to je jako fakt jako hodně dobrý. To vidím. No, já bych řekl 5. No, ale vlastně slyším mezi řádkama, že pro tebe je nějak důležitý být naživu a to znamená být mezi lidma. Jestli jsem to dobře chytil. No, já fakt jako jsem uvěřil tomu Freudovi, no, jakože... Jo. A já hodně čumím do obrazovky a ťukám a prostě potřebuju ty lidi. Hodně teda se hrabu v zemi, já jsem zahradník a mám teď vlastně jako pečuju o 3 zahrady, tak to mi pomáhá, ale nebaví mě zahradníct sám, jo, což se mi často stane, že se vlastně sám hrabu v zemi. Cokoliv mě baví, i sekání trávy, jo, že si vybavuju ze svého dětství děda, jak oni to uměli chlapi, tak jako z filmu to vidíte, nebo kdo ještě máte někoho na Moravě, tak je prostě louka a je prostě 6 chlapů a jedou. To vás jako baví, že jo. Nebo takhle, já nevím, když jsme s ženama, jsem byl jeden z mála mužů mezi těma dobrovolnickýma rodičema u nás ve škole a často jsme měli nějaký takovýhle jako schůze a teď všechny ženy tam něco jako jeli, tak to mně přijde jako správně, že takhle nějak to jako mělo být. Říkám, si ty teď jako vlastně vytáhl těch několik aspektů toho dobrýho života. Bezpečí, respekt, osobní svoboda, příroda, vztahy, radostný nic nedělání. O čem se vlastně jako nemluví a mělo by? Nebo o čem se nemluví a mělo by? A do čeho se chceme odvážit taky ještě, protože spousta věcí, o kterých se nemluví, jsou věci velmi jako v dnešní rozdělení společnosti, jako velmi býval to covid, teď je to ukrajinská válka, kde ty názory jsou, můžou být velmi černobílý, tak tam je to jako složitý. Mně vám přijde zajímavý, s Vladem taky vlastně dneska bavili,
To, že většina z nás si dneska pro informace chodíme na internet. Nemáme vlastně informace z první ruky. Chodíme na internet, že jo? A jestli jste slyšeli termín šmírovací kapitalismus, Šošana Zubov, taková profesorka, která ten termín zavedla, napsala o tomhle tlustou knihu. Česky se to překládá šmírovací kapitalismus. Znáte to? Nebo a byl hezký popularizační dokument, jmenoval se to Social Dilemma. To jste asi viděli. Tak tam hezky vysvětlovali situaci, do které se stále více z nás dostává, že někomu něco vysvětlujete a ten člověk to vůbec nechápe. A vy si říkáte, ty vole, to nechápeš, že to tak jasný. A vlastně ta podstata, a asi to všichni víte, že čím víc na něco klikáte na netu, tím víc se vám to objevuje. To znamená, že se nám neobjevují informace, ale do určitý míry dezinformace. Všichni to máme trošku jakoby přibarvený. A Google, že jo, primárně třeba. Google, YouTube, já nevím, kam to chodíte. A spousta vlastně informačních serverů běží na nějakým jakoby tom Google. A pak jsou ty sociální sítě typu Facebook, který vlastně mezi nás staví zdi, že možná jste si všimli, že když vás něco nezajímá, nějaký téma, tak se to k vám vůbec nedostane. Já jsem třeba, jak si zmiňoval svobodu v práci 2010, já jsem dělal něco úplně jiného, než dělám dnes. A existuje jako youtuber český, moje generace, jmenuje se Petr Mára. A my jsme spolu točili takový vlastně jako podcast tenkrát. A on teďka dělá úplně fakt jako, dneska on prodává vlastně tyhle ty Apple věci, jo? Že to je jako velký odborník na Apple techniku, že za ním jdete, když se chcete dozvědět vlastně, co od Apple je jako fajn, plus auta, plus různý jako gadgety. A já když na Petra nekliknu nějakou chvíli, tak já o něm, já nevím, že existuje. Přestože vlastně to byl jeden z mých velmi blízkých lidí. Všimli jste si tohle fenoménu, že vlastně o spoustě věcí se nemusíte vůbec dozvědět, pokud na to neklikáte. Pokud je vaším primárním zdrojem informací internet. A pak ještě ty sociální sítě fungují vlastně jako zrcadlová síň, kde všude vlastně vidíte sebe, nebo jeskyně, kde vykřikujete vlastně, nebo všichni nám vykřikujeme nějaký svý pravdy a oni se nám vlastně vracejí od těch zpřízněných duší, protože jsme tam vlastně spolu obklopený těma lidma, kteří to vidějí stejně. Já mám teď vlastně jako čerstvý zážitek, to je, jak jsem začal, já se snažím, Facebook někdo používáte? Já bohužel ještě jo, protože jsem zjistil, že se přesto nejvíc vlastně informací dostane k lidem a snažím se to používat jako nástěnku, na kterou každý den něco navěsím. A jak začala ta... O nic prostě. Mám teď v období, kdy hodně slyším od lidí na Facebooku, že to, co jsem dělal kolem roku 2010, bylo velmi inspirativní, bylo to skvělý a mělo to skvělou energii, svoboda naživo, všechny ty knížky, lidi se propojovali, podnikatelé si pomáhali. A to, co dělám dneska, tak to je prostě levicové tmářství, pomílený neomarxismus a unfollow, prostě končím, jo. Tohle už se tady nedá sledovat, jo, výkřiky do tmy. A na tom mám pocit, že to taky jako vidím, že mě tam nějak sledují, to je taky strašný termín, když tohle řeknete, mě sledují. Taky často přijedu na něco takovýhleho a teď mě někdo řekne, já tě sleduju. Vždycky jako velká, chci říct, já tě taky sleduju, budu tě sledovat. Tak jak se vlastně proměnilo to, co já tam lepím, tak tam jsou vlastně ty chudáci z té minulosti jako vyděšený a říkají si, co to je za nebyla, jo? Vlastně, co to říká, to není pravda. Protože oni mají tu svoji pravdu, jak si klikají, jenomže moje pravda už se proměnila tím, jak jsem si lehl do toho pětiletého projektu. Rozumíte mi? To je mi přijde strašně zajímavý pro pochopení toho, co se vlastně děje. A přijde mi, že propaganda, což je jiný slovo pro PR, což je to, jak se vytváří souhlas. Znáte ten termín? Walter Lippmann v roce 1920 s tím přišel. Vytváření souhlasu ve společnosti. Jeden z otců zakladatelů PR oboru. Tak tam mimo jiný jsme si povídali s Tomem, že tam krásně popisuje, co se dělo na bojištích první světové války a jaký byl obsah francouzských komuniké, kde vlastně popisovali úspěchy francouzské války a přitom vlastně realita byla úplně jiná, že dostávali jako na prdel. A mám pocit teďka, když se podíváte na tu válku a fakt si dáte jako práci,
pustíte si týden ruských zpráv, pak sledujete naše západní média, podíváte se na arabský třeba, podíváte se, co o tom říkají na Novém Zélandu nebo v Japonsku, tak vlastně začnete vidět, že to je možná jako dost jinak, než to, jak je nám to prezentováno. A to si myslím, jestli znáte Platónovu jeskyni. Asi znáte ten Platón vlastně, je taková vlastně metafora, kterou se populárně snažil znázornit Matrix. To jste asi všichni viděli, jak tam si můžeš vzít modrou nebo červenou pilulku. Modrá znamená, že zůstaneš v Platónově jeskyni. To znamená, že Platón popsal, že všichni sedíme vlastně v jeskyni, za náma hoří vohýnek nebo před náma a teď to, co my vidíme, to, co vnímáme jako pravdu a skutečnost, jsou odrazy nějakých tam jako zvířátek na zdi. A teprve potom, co vylezete vlastně na slunce a začnete to vidět ve skutečných barvách, tak pochopíte, že jsme byli někde, pokud jste na to nenarazili, zkuste si to najít, vygooglovat, existují hezký animace, které to vysvětlujou. Chci se zeptat, jak tohle, jak o tom povídáš, jsem možná jako na trdle, jo, to umím, bejt na trdle, jak tohle souvisí s tím, o čem jsi povídali, co tím, s tím dobrým životem, jako potřebuji to dát jenom do kontextu, že mám pocit, že jsme hodně odbočili, anebo bych to potřeboval někam jako zasloužit. Možná, no ne, tak žijeme tady, ono to může souviset jako obrovsky, je to o tom, jak funguje svět, jak si rozumíme, jak se chápeme. A víte, že jsme zalezli v zákopech, kde tam vlastně vykřikujeme jeden na druhýho ty své pravdy a bojujeme proti těm ostatním. Nikdy v historii nebylo tolik hodnotových systémů, jako je dnes. Nikdy nebylo tolik názorových skupin, jako je dnes. A bude hůř, protože je tady ten šmírovací kapitalismus a protože žijeme vlastně v ekonomickém systému, který vlastně má v sobě endemicky oddělování lidí. Takže to, jak věci se vlastně mají, a možná jsem postižený ze své rodiny, kde vlastně základní komunikační nástroj jsou domněnky a nedorozumění je norma. Jo, že porozumění to jako cože. tak možná proto to, na to dávám větší akcent, ale mně to přijde jako, rozumíte mi trošku, že mi to přijde jako důležitý, jak trošku pochopit, co se to vlastně jako děje. Mám pocit, že čím líp porozumíme, tím hůř se náma manipuluje. A naopak, že když si necháme vykládat ty příběhy a jako jasně, jdem proti ním bojovat, tak pak jdeme doprava doleva, jak se někomu jako líbí. A čím líp rozdělíte lidi, tím líp s nima můžete hejbat, když jim najdete nějakého nepřítele. To je vlastně základní vládnoucí mocenská strategie, je najít externího nepřítele a pak se jako bojuje, anebo vytvořit vlastně jako z lidí nepřátelský tábory. Ale je to takový těžký téma. Takže ho pojďme opustit a pojďme mluvit o něčem. Já už mluvím moc, tak si vemte někdo jiný slovo. Já si myslím, že ono to nějakou souvislosti má, protože se špatně poslouchám, tak to je spíš o tom, že by se lidi měli uvědomit, že kolikrát prostě žijou život někoho jiného, jo? Že prostě to takový to ve společnosti nějaký prostě směr, lidi to prostě odsouhlasej, ale nikdy jako nějak pořádně nepoužívají svůj vlastní selský rozum, jak se vždycky říkalo. Jo. A to si myslím, že právě když se lidi odpustějí od toho z toho marastu, balastu prostě kolem a začnou prostě být sami sebou, tak si myslím, že potom i ta komunikace a to cítění tady vevnitř vůči sám sobě a vůči vlastně ostatním lidem, tak to si myslím, že potom má velkou souvislost právě s tím dobrým životem. Jo. Že si to pak jako teprve jako člověk jako uvědomuje. Jo. A to si myslím, to prostě dostat pryč. Jo. Já třeba dneska jsem takhle mi to jela, napadla mě taková myšlenka, že vlastně kam jsme se to jako lidstvo prostě dopracovali, že teďka vlastně že velký téma, tak je ta válka, že na té Ukrajině. A tak prostě poslouchat americkou stranu, posloucháte prostě ruskou stranu a teďka prostě kdo zbrojí víc, že jo, jestli tam nebo tam, teďka prostě posílají zbraně. A pak si člověk řekne sakra, a my jsme to jako všichni dopracovali, že prostě my máme tady princip strachu, zastrašování, jo, prostě tam jsou ty jaderní zbraně všude, že jo. A teďka to všichni drží v šachu nějakým způsobem a na tomhle tom jako lidstvo prostě jsme to postavili, že jo.
prostě jedna strana hrozí válku prostě druhý, že obráceně, a tím, jak se prostě ty agrese vyrovnají, že jo, tak tím vlastně mi užije mír. Co to je? Patriarcha. Jo, to je vlastně jako v globálu, když se to podíváte. Jo, a pak začnete rozpitvávat prostě ty jednotlivý ty vlásečnice. Jo. Ty vlastně jsi tam popisoval tu integrální, jestli si dobře pamatuju, tu integrální teorii. Možná, že to by teď mohlo zaznít. Radši ne teorii. Radši ne, jo. Ale jenom, jestli můžu mikro takovou jakoby nejstrašnější, to s Tomem jsme si o to povídali po sebou, pro mě nejstrašnější vlastně zjištění míry toho, až kam jsme se dneska nechali zatáhnout. Je to 3 týdny stará informace, nějaký pol výzkum ze Spojených států, z kterého vyplývá, že 35% Američanů by podpořilo přímý útok USA na Rusko i v případě, že by to znamenalo atomovou válku. Chápete to? To znamená konec lidstva. Chápete, kam až vlastně jsme se to nechali? A když sledujete, co se děje, když se sledujete někdo vývoj ve Spojených státech, míru zakazování literatury teďka, míru ilegálnosti potratů, co se tam, vlastně ten vývoj je fakt strašidelný. Hlavně v tom smyslu, že vlastně USA je meka našeho ekonomického systému, to je vlastně to, co my kopírujeme v Evropě. A Evropa je podřízená Spojeným státům. Tak. A mě jako přijde ta Amerika, jakože to není zase jako až tak super. No, jako mi se teda to se snažím říct, tam rukama, to se snažím říct, že to je jako nějak prostě hlavně masový střílečky každý den. Prostě přátelů a no. Známy, ale jako můj osobní dojem, že to jsou prostě malí děti ve velkým těle. No. Jo, nechci jako to nějak prostě, jo, ale to je jako můj jako pocit, jo. A my se koukáme na něco a říkáme si, to je to ono, ale těch použijeme vlastně můžu. Ale já jsem od vás zaslech jednu krásnou věc a to je být sám sebou. To si myslím, že je něco, co, že pořád ještě my tady žijeme, když se koukáte na té Ukrajině, to je hezky vidět. Vemte si, že jsme si tady udělali čas, nikdo tady nemá samopál a nemusíme tady odsud utíkat někde do nějakých zákopů. Máme prostě čas si věnovat sobě. Máme možnost tady diskutovat vlastně o blbostech, že to není důležitý pro přežití, tohle, co my tady děláme. A proto já si myslím, že je trestuhodný to promrhat, že bychom to měli využít tomu, aby jsme se podívali na ty multigenerační traumata, které tady vlastně každá rodina má. Alkoholismus, domácí násilí, ono manifestace těch traumat, kdo čtete Matého třeba, mu vydáváme knížky Gábor Maté, to je to hezky pojmenovává. Tak abych mohl být tím, kým jsem, tak jedna z věcí, na kterou se musím podívat, jsou mý traumata a traumata mý rodiny a pokusit se nějak uzdravit. To je vlastně klíčová věc. A pak je ale těžký. My hodně přeceňujeme a je nám to vlastně předkládáno, to jako základ. Čím víc věříme ve svobodnou vůli, tím snáž se s náma manipuluje. Pokud my si myslíme, že se svobodně, nezávisle na ostatních rozhodujeme o našich životech, tak tím snáž se s náma manipuluje. Právě třeba je to hezky vidět na tom šmírovacím kapitalismu, kde, nebo na politických kampaních, kde vlastně jedou takový ty krátký titulky, jako ta první signální, jo, prostě jedou po nás, jeden, volte mě, já to zachráním, prostě. Velké nebezpečí, teď si vemte poslední volby, jo, prostě nebezpečí Babiš a bojujem. A proč o tom mluvím, jenom je to, že pokud nezměníme systém, tak nemáme moc šanci. A pokud žijeme v systému, kde musíte mít, abyste mohli být, tak nemůžeme být sami sebou, my nemůžeme být. Bez toho, že bychom měli. A žijeme v systému, kde ty, co mají hodně, tak jsou hodně. Ty, co mají málo, jsou málo. A my ještě věříme v to, že ty, co mají hodně, tak to jsou takový ty šikulové. A ty, co mají málo, to jsou ty debilové, co se málo snažili. Nechápeme princip tvorby bohatství a nechápeme, jak vzniká chudoba. To je taky něco, o čem se nemluví. Ale opatrně, protože miliardáři, to je to, k čemu zlížíme a přáli bychom si být jako oni. Sledujeme ty žebříčky, furt nám to je vlastně jako už. Náš je už v top 100, už je na nějaký jako příčce. Nechápete, jak vzniká bohatství, jak se miliardář stane miliardářem třeba? Nebo jak se člověk dostane na ulici? To, četli jste o tom něco, přemýšlíte o tom? To je otázka, kterou si položme. Možná ne tady na tu seanci, ale není to tak, jak se říká. Není to meritokracie, není to, že ty jsou šikovní a hodně se snažili. A tohle jsou takový ty blbci, co vlastně chlastají
a tlučou manželku a proto jsou na ulici. Není, je to jinak. Vlastně ty už to načal a já bych tomu jako směřoval, jo? Co by vlastně mělo být ještě jinak proto, nebo bychom měli dělat jinak proto, aby jsme mohli žít tenhle dobrý život, aby jsme mohli mít bezpečí, respekt, to. Jestli jsou nějaké věci, jo? Mám posledních třeba 15 minut, tak zkusit to nějak pojmenovat, aby z toho něco vylezlo takového jako... A můžu ještě mluvit já, nebo... Můžeš, no. Nebo chcete, abych mohl já, nebo chcete mluvit? Tak zkus něco říct a pak se ještě zeptáme v Agoře, že? Jo. Já nevím, jestli... Ty jsi možná... pojmenoval ty traumata? No, já vím, co chci začít říkat, ale nevím, jestli to umím říct lineárně, tak já možná budu blábolit tady. A potom jsi mluvil o změně v systému, aby to nemuselo být podmíněný těma věcma mít. Tak jestli jsou ještě třeba nějaké další věci, které ti přijdou, že by měly být jinak, nebo... Zkusím pár věcí říkat a dejte mi nějak najevo, jestli mě rozumět. Vidím... Problém v tom, že žijeme v monokultuře, tady korporátního technooptimismu, že pokud je nám předkládána nějaká vize budoucnosti, tak je většinou přichází někde od miliardářů nebo spřátelených politiků, lobbystů a většinou je postavená na technologiích. Dost často zjistíte, že vlastně se nemusíme trápit s ničím, co nás opravdu trápí, nás lidi. Když se podíváte na skutečný rizika, který čelíme, tak dost často slyšíte, že CO2 nemusíme řešit, protože vyvineme technologii, která to stáhne a bude to v pohodě. Nedostatek vody, nebojte se toho, stačí, že budeme bohatí, vyrobíme si to. Nerovnosti neřešte, to prostě, pokud budeme dál růst, tak vlastně chudoba vymizí a bude to dobrý. Uprchlíci, o tom radši nemluvíme, protože to nevíme, ale taky se to nějakou apkou určitě vyřeší. Když o tom přemýšlíte, tak vidíte, že tohle je vize dystopická, že pokud sledujete trošku vizi nebo životy miliardářů a všimli jste si, jak skupovali ty pozemky, bylo taková jako v období na Novém Zélandu, na Havaji, a myslím, že Island, a tam si staví ty bunkry svoje a jak moc investují do letu, do vesmíru a to proto, že až se to tady vybydlí, tak se vlastně jako přesuneme, ale samozřejmě se nepřesuneme, protože se přesunou oni. Tak mně přijde podstatný mluvit o tom, že tato vize tady je, pojmenovat ji a že má nějaký příčiny a nějaký vlastně dopady. A že jediná vize, která není dystopická, ale ještě další vize je status quo, že pokračujeme v růstu HDP, tak jak to vlastně jako bylo, volný trh vyřeší všechno. To vlastně je taky jako, když sledujete vlastně politiku většiny vlád, tak se jede tohleto. Ale jediná skutečná utopická, ne dystopická vize, to znamená, kde je nějaká šance na přežití, je lokalizace ze spoda. To znamená, že lidi se začnou propojovat a začnou znovu žít tam, kde bydlejí. Jeden příklad za všechny. V důsledku politiky ekonomické globalizace se dneska firmám vyplatí biznis přesouvat podle toho, kde jim dají větší daňové úlevy, kde dostávají. Všimli jste si, že vlády světové se předhánějí v tom, kdo přiláká další investici. Naschledanou. A tak se děje to, že třeba iPhone se dneska vyrábí v x zemích na této planetě, protože se to vyplatí. Tady ten závod dostal tyhle ty vlastně daňové úlevy, tady dostali zadarmo půdu, tady jim slíbili, že dělníci nebudou tak ochraňovaní legislativně, že budou moc být v toxickém prostředí, tady vlastně vyrubali les, aby jim postavili závod a tak dále. Když sečtete cestovní vzdálenosti všech těch součástek, z kterých se skládá iPhone, víte, kolik to uletí dohromady? iPhone ještě předtím, než ho máte v kapse. 806 tisíc kilometrů. Víte, kolik je obvod země? 40 tisíc, to znamená, že iPhone obletí zeměkouli ještě předtím, než se nám dostane do kapsy 20krát. A teď si představte tu obrovskou ekologickou stopu. Spotřebu vlastně paliv, všechny ty CO2, toxické látky. Jako jeden malý příklad toho, jaký dopad má ta politika ekonomické globalizace. Vemte si teďka, jak to s náma, jak jdou ceny nahoru. My máme nakladatelství a vlastně nemáme na co tisknout, papír není.
tiskli jsme vlastně do ještě půl roku naspátek na recyklovaný papír. Říkal jsem dneska Evě, recyklovaný papír v kvalitě, na kterou můžete tisknout knihy a časopisy, už není, protože se tak strašně rozjeli e-shopy, že všechny recyklovaný papír jde na obalový materiály. A to proto, že veškerá papírecká branže, vlastně, teď nevím, jestli je v Evropě jedna korporace, Mondi, nadnárodní, která vlastně skoupila všechny papírecké závody všude, tady Štětí naše a tak dále, a ne, nebo jestli tam je ještě jedna, buď je jedna nebo dvě. A vlastně ty si řeknou, hele, tak jako bude to teďka takhle. A tam není nikdo jiný, kdo by jim měl říct, ne, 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 tak to jako nebude. Tak, že když to začnete trošku studovat, ekonomickou globalizaci, to, co s náma dělá, kolik lidí to hází do chudoby a jak nebezpečná pro nás, pro všechny chudoba je, protože pokud je člověk, pokud mu začne chybět aspekt bezpečí, tak tam je přímá cesta k extremismu. A od extremismu je přímá cesta k válce. Ať už je to válka typu Islámský stát, anebo je to válka, kterou tady máme vlastně za rohem. Takže nerovnosti jsou obrovský problém. Vlastně míra lidí, která padá do chudoby. A že se to teďka zrychluje. A naše jediná šance, tak jak já jsem to pochopil, pomohla mě v tom Helena Norberg-Hodge, je taková vlastně 70 plus paní ze Švédska. Vydali jsme jí knížku Naše budoucnosti lokální. Hrozně hezky ty souvislosti umí vysvětlit. Tak prostě fakt naše naděje je jít na okraj společnosti. A tam je zdroj mýho optimismu. Vlastně jsme se dneska bavili i optimismu, nejenom naděje, že na okraji toho nikdy nebylo víc. Toho, co tam vzniká, všech těch jako alternativ ekonomických, je toho fakt hodně. Místních, alternativních podniků, družstevních, prospěšných, sociálních, alternativní školy, demokratický, valdorský, Montessori, domácí komunitní vzdělávání, lesní školky, místní měny, teďka energie se hodně že jako řeší, takže vlastně komunitní výroba energie, je toho fakt hodně. A teď jenom pochopit, že to je ono. Kam bychom měli zaměřit naši pozornost. Ne, že budeme tleskat Elonovi Muskovi. Koukali jste teďka, jak si koupil Twitter? To je prdel. Napsal v covidu na Twitter nějaký blábol, jo. Nějakou dezinformaci. Po ní mu to smázli. No, tak si je koupil. Tam jako vidíte, že to není ta cesta, no. Nebo teďka po Křetínským vlastně se psalo pro mě poslední věc. Ten vlastní nějaký ty média, že jo. Tak teďka vlastně ve Francii, Kate LeMond a tyhle Marianne, tak prostě nakázal redakční radě, že se změní titulek pro Macrona proti Le Penový. Tak vlastně jakoby, a tam jste říkal demokracie, že jo? Tak vlastně politický demokracii předchází demokracie ekonomická. To je něco, o čem se nemluví. Ekonomická demokracie není jako termín, o kterým jsme se bavili. A pokud máte takovouhle moc, jako tyhle ty hoši, tak prostě máte moc. Jo, tak si vlastně tu politiku koupíte úplně jednoduše. A to je jako velmi ohrožující. Ještě něco, co by mělo být jinak? Mám teď tři věci, jo. Lokalizace je vlastně mít. Z té polikultury, z monokultury vlastně korporátního technooptimismu se potřebujeme dostat do polikultury vlastně různých alternativních ekonomických systémů, které jsou ale ukotvené v čase a v místě. To je, myslím, že ta podstata. A bylo by potřeba urychlit evoluci. Že když se podíváte na vývoj motýla, tak vlastně z vajíčka se vyklube larva, ta se pak zakuklí a pak je motýl. Všimli jste si rozdílu mezi motýlem a larvou? Víte, co je úlohou larvy? Maximálně žrát, aby se mohla zakuklit. To je její úloha. Jste tady někdo zahradník? Viděli jste někdy, když se vám přemnoží bělá sek třeba a sežere vám veškerou zeleninou, tak to je situace, v které my dneska jsme. My jsme ve fázi housenky, žraví. Korporace jako vlastně dneska hlavní podnikatelská entita, jako hlavní vlastně stavební kámen našeho ekonomického systému, když se podíváte na její historii, tak byla založena v době rozmachu evropského kolonialismu jako nástroj, jak si Evropa dobyde svět. Nevypad název, ale vlastně jako když se podíváte do historie korporací indická, jak se jmenovala ta indická korporace britská? Východindická víte, co myslím? No, tak tam, jako když studujete historii jenom této korporace, tak vlastně na tom pochopíte, co je to za housenku.
A co se snažím říct, potřebujeme se posunout ve vývoji, potřebujeme se zakuklit a posunout se do té motýlí fáze. To znamená z toho extrakčního, se tomu říká někdy, business modelu, kdy vlastně extrahujete, získáváte hodnotu pro vlastníky, tak se potřebujeme posunout k takzvaně k recipročnímu modelu toho motýla, kdy on vlastně bere, ale i dává. A to je typicky vlastně modus operandi místního podnikání. Že nepodnikáte proto, abyste naposílali zisky každý rok někam prostě do nějakého daňového ráje, ale podnikáte proto, abyste uživili svoji rodinu a sloužili sousedům. Tak tohle, jestli mi, asi mi není rozumět, ale to nevím jednoduše. Jemu rozumět. Yeah. Chci se zeptat, co by podle vás mělo být jinak, ještě aby jsme mohli žít dobrý život, jestli máte nějaký nápad, nebo co by mohlo být. Co by mělo být jinak? Je tohle prostor na dotazy, nebo ten přijde až potom? Jo, dotaz. Krásný, pěkná otázka o otázkách, ten přijde potom. Ale chce to debata, nebo ty tam ještě něco? Ne, já se ptám na to, co by mělo být ještě. To je vlastně ta debata, že? Ty se teď navrhnu nějaký věci, co by měly být jinak. Tak se ptám, co ještě tady lidi, co by podle vás mohlo být ještě jinak, aby se mohli žít dobrý život v tomhle, na tomhle světě, v této době. Jestli máte nějaký nápad. Já si myslím, že abychom žili dobrý život, tak proč nemůžu položit otázku? Teďka na to přijde doba. A tak celý to je postavený asi na lásce, že jo? To, že primární dneska to školství, teda, což je taky jedno z velkých témat a obecně rodinný život je postavený na tom, jako nejseš dostatečný, chybí ti láska. Když jdu po ulici a vidím nešťastného člověka, tak to je prostě, to není o tom, nemám peníze, nemám prostě auto, ale to je o tom, jako připadám si méněcenej, že jo, jako já jsem nedostatečný, musím ukázat těm druhým, že na to mám, musím ukázat tu svoji hodnotu. A tohle, to prostě pojďme tohle, to jako ty děti a i navzájem sami sobě říkat, ne, ty jsi přesně takový, jaký máš být a věř si. Nevěř těm ostatním, ale věř sám sobě. Super. Díky. Ještě něco by mělo být, ne? Nebo ještě něco by se měl dělat. Já sebe říkám, že by mělo být víc s ní, že se lidi můžou potkávat. Prostě. Jakkoliv. Aby to bylo v rámci infrastruktury. Ještě něco. Kdyby vás něco napadlo, tak to střelte. A já... otevírám prostor pro dotazy, jestli máte někdo nějaký dotaz na Tomáše. Tak jo. Já bych se chtěl zeptat k tým, jak jste se tak jako tuknul tým meritokracie. Já mám přeci jen trochu pocit, alespoň třeba od spolužáků, co třeba odešli z Gimplu a nestudují dál jako na vysoký. Takže jako v dnešní době tady v Čechách člověk, když vystuduje aspoň tu střední, a třeba, že v párech se to taky jako dělává, takže jakoby, že to chce nějakou trošku snahu a že když vyvinete aspoň trochu snahy, takže se máte jakoby tý chudobě docela šanci vyhnout. Byť do toho nezahrnou samozřejmě jako nemoci a takové věci, za které nemůžete, takže jako... Pokud žijete v naší zemi, a nenarodíte se do rodiny nějakého hustého alkoholika, který tuče mámu, nebo nejste třeba jenom s mámou, která třeba si něco i píchá, tak pak 100% souhlasím. Jsme v dobré části světa pro tohle. Já jsem mluvil o extrémním bohatství a extrémní chudobě. Spíš, že jsem... Jo, no, spíš, chci, a, ano, jako važme si toho, že nevím, nejsme prostě v Nigeru, jo, nebo v Burkině. Nebo protože tam se můžete snažit, jak chcete, a stejně ve finále vám nezbyde nic jiného, než překonat Saharu a zkusit to přes Středozemní moře prostě do Itálie, pokud chcete být jako v pohodě, protože ta část už je prostě tak schudlá, že už tam plus klimatické změny. No, můj blízký kamarád je z Mali, to je vedle, víte, Senegal, Mali, západní Afrika, tak viděli jsme se teďka minulý týden, tak oni brečeli, že je u nich 45 stupňů v místech, kde normálně 36 třeba. Jo, tak je tam teď 45 a oni tam mají oba starý rodiče s vysokým tlakem a zrovna drží ramadán, takže vlastně jako jste hladoví, je 45, bohatší mají klimatizaci, ty, co mají
že někoho, kdo jim posílá peníze z Evropy, ale pustíte si klimatizaci, onemocníte. Takže jako by, buďme vděční za to, kde jsme. Že máme tu šanci, no. Jo, já jsem jenom chtěl jako podotknout. Děkuju. Děkuju, že jste to doplnil, protože jsem to řekl blbě, no. Jo, že mám pocit, že aspoň u nás je to jako do určitý, jo, u mě to. Ano. Ano. Ještě máte někdo nějaký dotaz? Jinak s těma původníma, ne, nic. Ještě něco, někdo si chcete na něco zeptat. Nebo říct spíš, jako by zapojit se do té diskuze, možná spíš než otázky, no. Cokoliv vás napadlo, jestli někoho něco oslovilo, bavilo to někoho aspoň? Zatím, ještě nemočíme. Máme hodinku a půl osou? Jo. No. Jestli někdo v nějakém spěchu, já ani nevím, kdy máme končit. Teďko, zhruba. Jo. Franky? Já vám ještě k tomu kapitalismu. Vy prostě tady o něm mluvíte jako vlastně o negativní věci. Ale já si myslím, nebo tak já jsem to teďka v téhle fázi života nevnímám. Myslím, že to je spíš jako, pojďme hledat nějaký nastavení toho, jak to třeba optimálně nastavit, aby se dobře žilo všem, ale podle mě to, že kritizujeme kapitalismus, tak spíš tím se schováváme slabiny jako lidský. To, že nějaký vedoucí pozici ve firmě, ať už je to velká firma, malá firma, řeknu se o korporátech, a chová se ta firma špatně nebo hodně, tak je to selhání, podle mě ne to kapitalismus, ale toho člověka. Že měl by se jako kritizovat to, že nefunguje jeho pohledu kapitalismu kvůli tomu, že se my jako lidi neumíme chovat dobře. Protože myslím si, že zatím tady nikde bylo nic lepšího. A pokud bychom jako zpátky šli třeba, no, tím neříkám, že tím se takové říkám, třeba do socialismu nebo do komunismu, tak vždycky prostě zastavíme ty lidi, kteří chtějí dělat to něco víc, nebo jsou něčím trošku nadanější. Samozřejmě ten kapitalismus je jenom, jak to možná známe, jenom vedený na to mít čím největší zisk, čo? Ale to nutně neznamená tím, že někdo prostě chytřejší, no, a domů umí skvěle programovat, tak potom teďka máte víc peněz. Jasně, tak to třeba není optimální pro nás jako život dobrý, ale furt si myslím, že to je nejlepší způsob žití, který jsme jako lidstvo zažili. A spíš než jako hodnotit, že to úplně jak to vnímám, jako hodnotit ho negativně, tak bychom měli spíš mluvit o tom, jestli my jsme pro to dozráli, nebo abychom se naučili v něm žít. Můžu já na to reagovat. Jako samozřejmě, jak to se říká často, že by tady jako nebylo nic lepšího, ale dobře, jako je to nějaký názor, ale třeba může být ještě něco lepšího. Jo. Třeba prostě existuje ještě nějaký jiný establishment, který je lepší, o kterém se tady jako bavíme, a třeba prostě ta cesta k té lokalizaci jako je možná tady ten správný směr. Jo. To prostě říct jako, ještě jsme na to nedozráli, možná naopak už jsme na to starý. Jo? Ale Franky hezky popsal příběh, který se o kapitalismu vypráví. Takhle děkuju, no, že vlastně. Já si dovoluji říct, a nezlob se na mě, po těch 5 letech té rešerše, že je mylnej, jako velmi mylnej, a že existuje, mám v té knižce kapitolu 50 odstínů kapitalistické šedi, že kapitalismus po druhé světové válce v západní Evropě byl něco úplně jiného než kapitalismus po roce 73 ve Spojených státech, původně teda v Chile. Aby mohl kapitalismus fungovat, aby nepožral, Zygmunt Bauman by si řekl, že kapitalismus je jako had, který si žere ocas. A pokud do něj nedáte nějaký antikapitalistický instituce, tak se žere sám sebe. Protože úplně čistý kapitalismus funguje tak, že když právě chápete, jak vzniká bohatství, jak vzniká chudoba, tak ultrabohatý vlastně bohatnou stále rychlejc a ultrachudý chudnou stále rychlejc. Až vlastně tady to praskne a začne boj a válka. A pak se to vyčistí. Takhle přišla druhá světová válka, takhle přišel Hitler, Proto po druhé světové válce v západní Evropě se rozhodli pro sociální kapitalismus. Tam byla spousta vlastně sociální demokracie, byla u moci, když se podíváte na politické strany napříč Evropou. A proč my na východě, naši předci se rozhodli pro komunismus? Vlastně v důsledku toho nekontrolovaného laissez-faire, jak se tomu říká, kapitalismus volného trhu. A bohužel je to něco, co se po roce 73 vrátilo,
Je to něco, co velmi zpropagovali Reagan s Thatcherovou a od roku 90 vlastně se to jako rozšířilo i do našeho světa. A dneska je to globálním náboženstvím, jeden z termínů pro tuto ideologii, jako komunismus měl marxismus, tak kapitalismus má něco, čemu se říká neoliberalismus. A je to vlastně extrémní forma kapitalismu, která věří v to, že ideál, veškerý lidský vztahy by se měly zkomercializovat, protože všechno nejlíp vyřeší trh. Měl by se zrušit stát, cokoliv veřejného by se mělo zrušit. Ideálně by všechno mělo být prostě za peníze, protože tak to funguje nejlíp. Tohle vlastně věřím. Zajímavý je podívat se do historie kapitalismu, kdy ten systém se objevil a jak a proč. Je to zhruba 500 let starý ekonomický systém, před ním bylo něco a vlastně v rámci historie kapitalismu byly různý zajímavý alternativy. Jednou ze zajímavých je distributismus, když tak vygooglujte, nebo demokratický socialismus, nebo různé formy právě toho místního života, že lokalizace, že na té vlastně globální úrovni kapitalismus musí růst, tam je vlastně něco vevnitř, a to je taky vlastně jako separé téma, že vlastně musíte růst, ale růst na koneční planetě nekonečně nemůžete, to vidíte, vidíme to všude kolem sebe, jak to kolabuje. Takže růst je potřeba nahradit nerůstem, je potřeba najít jiný měřítka kvality života než je HDP, HDP je úplně mimo. HDP bylo vynalezený jako skvělý měřítko pro válku. Jo, teďka je válka, tak vlastně vidíte, vlastně nikdo neřeší ekologii. Měří někdo CO2 ukrajinské války posraný? Nikdo, prostě. Jenom tleskáme těm rozbitým tankům tam a zabitým vojákům. Vlastně všem jste si, nic neřeším. Jenom to přežití a to vítězství nebo tu porážku. Takže pro válečný stav je vlastně, no říkajte. Já bych chtěl jenom připomenout 68, protože si to pamatuju. Já si pamatuju, že tenkrát naši dětkové a otcové chtěli demokratický socialismus a vyvaroval se obou krajností. To, co bylo po válce za Stalina a to, co je teď. Střední cestu, když si naštudujte, to je všude. Já si pamatuju, když se upálil Palach. Já si pamatuju, když tady hrál Černý Lodá Kryl. Proč to říkáte? Já to říkám proto, že šťastný život je o tom, aby lidé vedli diskuzi. A diskuze je demokracie. A já, nezlobte se, já jsem zklamán tady z toho večera, protože vy jste tady vedl nějaký monolog. Já se spoustu věcma s váma vůbec nesouhlasím. Vzpomínáte si, jak jsem prosil, abyste zkusili rozumět a ne... Ale to já jsem celou dobu dělal, protože už jsem chtěl odejít, ale ještě poslouchám. Yeah, ale jako teď v pohodě, jako já jsem řekl svůj názor, teď na tom není nic špatného. Jo, tak řekněte s tím, že souhlasíte, pojďme polemizovat. Já jsem vám to teď řekl. Já jsem to neslyšel teda. Tak si to přehrajte, tady to máte na kameře. Já nevím, jak dlouho tady teďka to moderujete. Ne, co jsem řekl, s čím jste nesouhlasil. No, jako s tím, že tady přednášíte svoje představy. Jo. A tady ta komunita neměla vůbec šanci nějak reagovat. Jo, tak jsem to špatně pochopil, to se nezlobte. Jo, no. Tak to je všechno. Jo. Tak se omlouvám. Víte to. Musím oponovat. Pokud bychom chtěli, tak bychom určitě reagovali. Já teda za sebe osobně jsem si přišla poslechnout a to, co jsem chtěla a měla jsem na jazyku, nebo bych měla, tak bych se určitě ozvala. Nemyslím si, že tohle je většinový názor. Já, jak jste vlastně začala, já mám pocit, jestli byste nepřišla na nějakou jinou sešlost. Nebo nevím, možná se pletu, ale víš, že jste přišla, když jste tu mám po lavičkách. To je jasný, šťastný život. Jo. A že jste to vzal přes ty lavičky, když jste nepřišel? Ale o tom to je, že my tady budeme sedět třeba ještě další 3 hodiny. A nic na tom světě, proto naše štěstí nejsme schopni udělat. Protože ty lavičky to tady budou furt vaší. Ale je to, nezlobte se, to je tak strašně důležitý, aby ta společnost byla demokratická. A demokracie je vláda lidu. A lidi, když mlčí a jenom poslouchají, vy můžete být Stalin, Putin, Dubček nebo kdokoliv, a já vás nebudu poslouchat. Já chci říct svůj názor. A může být úplně opačný. A já chci od těch lidí, aby řekli, kde je většinový názor, jestli to říkám, nebo jestli ho vnímají ode mě nebo od vás. A to je demokracie. A ta tady nefunguje. To je o tom, že kdo chce říct něco, tak prostě může.
ale kolikrát je dobrý prostě vystechnout ty lidi, že mají třeba jiný názor na věc. Jo, pak jak si to udělám doma, nebo jak si to prostě zařídím, to už je jako moje věc, to je moje vlastní svoboda. Ale někdy je dobrý vlastně vyslechnout to, jak někdo žije prostě jinak a zamyslit se nad tím, co si z toho může jakoby vzít pro sebe. Jo, a pak se to prostě udělá. Já dělám celý sebe. Život a byl jsem strašně rád, že jsem slyšel tohle téma, který tady je na tom plakátu. A čekal jsem o toho víc, ale to je můj problém. Já prostě se omlouvám, je to můj problém, já budu muset příště zajít někam jinam. Třeba na zastupitelstvo města, to víš. A jinak jako nic vezmím, já jenom jsem vám dal zpětnou vazbu. Jak to vidí 70-letý člověk, to je všechno. Nicméně s těma lavičkem a vlastně plastem souhlasím. Máte ještě rozdíl na to rozdíl. Díky. Mně vám přijde, že jsou lidi, kteří mají, každý z nás má nějaký téma, něčemu se věnujeme. A třeba teď zmiňovali jsme tady tu válku opakovaně. Já když jsem se snažil v tom zorientovat, co se to vlastně děje, tak jeden ze zdrojů pro mě byl Noam Chomsky, jeden vlastně z nejzajímavějších disidentů, 93-letý pán dneska. A bylo to, jak říkám, já můžu chrlit tady svoje názory, ale já vlastně o tom nic nevím. Jo. V porovnání s 93-letým politologem, který, dalo by se říct, disidentem, který tady leta vlastně v tom leží, tak já si pustím jeho prostě hodinový povídání a za tu hoďku vlastně aspoň trošku pochopím. A přijde mi, že takhle nějak to jako je, že my můžeme se potkávat a chrlit na sebe názory, ale že jsou vlastně témata, kde bychom měli jít za těma lidma, kteří za nás ostatní se těm tématům věnovali. Gábor, máte traumata, že jo, třeba. Jo, že... Si... Takže řekněte, jaký je vaše téma, pojďte nás prostě... To je války, kolik tady už na té planetě bylo válek. No, A furt budou. A furt budou. To je teď tady 600 km kousek. Já to vůbec nevnímám, já televizi nesleduju. Pro mě 3 roky... Já to řeknu český, kurva virus, vůbec nic, já jsem to nesledoval, já jsem nedodržoval žádný. Já patřím ke skupině lidí, která to prostě ignoruje. Ale většina zase, jak stádo poslouchá jeden zdroj a podřídí se, a to není demokracie, to mě vadí. Proto šťastný člověk, z mého pohledu, a já to takhle měřím, už 70 let, je ten, který má svobodu projevu, který má zpětnou vazbu, který je vzdělaný a není mu to na obtíž. To vzdělání. Díky. Dávám možnost posledního dotazu na Tomáše. Pak budeme zavírat už přetékáme do basketbalu trošku. Ještě se někdo chcete něco zeptat, něco doplnit, něco říct. Já jsem trošku utrápený z toho přednáškování, vlastně mi tady pán jako teď pomohl si to jako uvědomit, že jsem se taky jako těšil na povídání. Já vlastně bych vás trošku osvobodil, já myslím, jo. Že to je účelem si pozvat hosta, nechat ho, aby nás trošku natrénoval a pak máme domácí úkol, některé věci si dočíst nebo dopřemýšlet, to jako netrapte se tím. Já samozřejmě není důvod, jak jste to řekli na začátku, souhlasit, je důvod přemýšlet. Tečka. Já jsem taky byl ticho, protože jsem vlastně přemýšlel konstantně. Tak jo. Tak moc díky, že jste... My jsme tady byli mnohokrát tebou i vyzvaní, aby jsme se zapojili, takže já necítím nějakou jako nesvobodu v tom, že bychom nemohli se projevit, ale... myslím, že to bylo úplně svobodný. Taky jsem si trošku zapolemizoval. Krásně. Moc díky, že jste dorazili, že jste si udělali čas, že jste zapojili svoje hlavy. A to už taky končí? Jo, máme hodinu a třetí. To já kde rychle stane, ne? Ne, je to tak. Jo, fofre, no. Fofre, díky tomu, že jsi dorazil, díky scoutům, že to zorganizovali. Zámeckýmu náručí, že nám to učili, Danovi, že to natočil a mějte se moc hezky. Naschle.